Všichni mě znáte, jsem Daniel Křetínský, český miliardář a podnikatel. Nevím, jak jste se ocitl na těchto stránkách, ale určitě toho nebudete litovat. Tyto stránky jsou přístupné pouze pro 100 lidí a vy jste jeden z mála, kdo dostane šanci vydělat peníze a změnit svůj život. Jen nejrozhodnější lidé to budou schopni udělat. A tak ze 100 pozvaných jen 50 nejrozhodnějších využije mou nabídku. Přejdeme k podstatě. Když říkám, že to změní váš život, nemám na mysli 12 500 korun. Mám na mysli peněžní částku, která vám umožní vrátit se domů a dát v zaměstnání výpověď. Je to jako předčasný odchod do důchodu nebo několikanásobné zvýšení důchodu ve srovnání s vašimi úsporami. Dříve než opustíte tyto stránky, když máte za to, že jsem se zbláznil, vyslechněte mě. Není to další video, ve kterém se někdo snaží z vás vytáhnout peníze. Protože vás respektuji a chci si zasloužit vaši důvěru, nebudu vám dávat prázdné sliby, jako všichni ostatní. V čem je rozdíl mezi těmito podvodníky a mnou? Především jsem Daniel Křetínský, od vás já nic nepotřebuji. Poskytuji vám důkazy, že můj projekt skutečně funguje. Slibování milionů korun zítra. To je stejná lež jako kterákoliv jiná, ale 12 500 korun denně, to je zcela možné. Počítejte sami, 12 500 korun denně se rovná 87 500 korun týdně nebo 350 000 korun měsíčně. Teď pozorně poslouchejte. Můžete se na toto video podívat jenom jednou. Pokud opustíte tyto stránky, nebudete moci se sem vrátit, protože platnost vašeho odkazu vyprší a společně s ním i váš potenciál výdělku. To nemá nic společného s akciemi Forexu, finančními pyramidami a dalšími nesmysly, které vidíte všude. Velkou část svého života jsem věnoval vytvoření projektů, které mohou zlepšit život každého občana České republiky. Software, který vytváříme, překonává všechny konkurenty díky unikátním technologiím a je vhodný pro jakýkoliv počítač nebo telefon. Unikátní analytické funkce, založené na umělé inteligenci, jim umožňují předpovídat tendence trhu, kdy zaručuje neobvyklý úspěch na kterémkoliv finančním trhu. Algoritmus dělá všechno za vás, vy musíte jen sledovat výsledek. Otestovali jsme náš produkt na nevelké skupině dobrovolníků, každý z kterých vydělal více než 150 000 korun za první týden. Nechci vás zklamat, ale budete moci vydělat jenom 75 000 korun, i když to jsou velké peníze nebo ne, žádné speciální dovednosti nejsou potřeba. Pokud vidíte toto video, znamená to, že vaše zařízení tuto platformu podporuje. Je možné, že si kladete otázku, proč jsem vybral vás a neponechal si takový unikátní algoritmus pro sebe, když může nést tak vysoký zisk. Odpověď je jednoduchá. Rozhodl jsem se nabídnout tento program 100 náhodným uživatelům, ale jak ukazuje praxe, jen 50 z nich se opravdu pokusí změnit svůj život. Doufám, že patříte mezi těch 50 lidí, kteří se chtějí stát finančně nezávislými, protože máte možnost vyzkoušet bezplatně náš algoritmus a změnit svůj život. Na oplátku vás žádáme, abyste zanechal malý ohlas, aby lidé, pro které bude náš program stát 25 000 korun měsíčně, věděli, že skutečně funguje. Čím více bezplatných klientů bude teď na platformě, tím víc klientů bude mít, až vláda začne program prodávat. Ale vrátíme se k podstatě. Představte si, že dostáváte 12 500 každý den. Už se nebudete muset starat o to, že vám nestačí peníze na nájem vašeho bydlení. Jet na dovolenou několikrát za rok, žádný problém. Koupit dům a zaplatit všechny dluhy, žádný problém. Zapište své děti na nejlepší školy a cestujte po nejlepších místech, žádný problém. Představte si život, ve kterém se nemusíte ničeho bát a nejdůležitější je čas. Pokud začnete ve správný čas, můžete vydělat hodně peněz. Pokud budete čekat, budete na tom stejně jako 99% ostatních. Teď nejdůležitější informace, buďte opatrní. Pro zahájení práce s platformou je třeba navštívit stránky a zadat potřebné údaje. Poté se s vámi spojí osobní manažer, který odpoví na všechny vaše otázky a poskytne přístup k platformě. Tímto okamžikem se váš život změní. Můžete tomu říkat nový život a jsem si jist, že toho nebudete litovat.